Vláda řeší zdravotní stránky, ale vůbec neřeší ekonomickou stránku. A navíc těm zdravotním stránkám to není úplně podloženo těmi tvrdými daty. Znova říkám, aniž bych jakkoliv problém bagatelizoval, já říkám, je potřeba chránit ty ohrožené skupiny. Je potřeba postupovat tak, aby byly na prvním místě životy a zdraví, ale tu ekonomiku, ta s tím musí jít absolutně ruku v ruce, protože já jsem teda panu premiérovi ještě řekl, že pan premiér si může vysvětlit ještě jednou ten výraz, že na to nebudou peníze, že už 200 miliard mít nebude. No a pan premiér se trošku rozohnil, že říkal, že nebude 200 miliard, ale neříkal, že nebudou vůbec peníze. No ale já jsem říkal, teď tady navrhuje deficit 400 miliard a zároveň jsou tady zbrojní zakázky za 80 miliard korun, kde se lijou peníze do zahraniční ekonomiky. A tady si pořád s panem premiérem nerozumíme, protože já myslím, že ta matematika je úplně 1+1=2. A já nechápu, proč vláda pořád jako tvrdošíně dělá v podstatě pouze zdravotní opatření, ještě ne na základě úplně tvrdých dat, ale zároveň ruku v ruce, kdyby aspoň dělala tu ekonomickou pomoc, ekonomické zákony, které by udržely prostě ty občany při životu, a čím dále víc občanů padá do dluhových pastí, a já myslím, že ta situace začíná být opravdu ekonomicky neudržitelná pro mnoho běžných českých občanů.